20 hodin, přesněji řečeno půl 8. Je to v kulturním domě, kulturním domě. Namydlím si celé tělo od hlavy k patě toaletním mýdlem, namydlím si každý záhyb na těle, taky mezi prsty a taky pupík. To sice nedělám, ale teď pro zábavu. Umyju si vlasy šampónem pro dospělý, pak použiju regenerační krém. Nemůžu najít kartáček na zuby, ale koupím si jiný, až půjdu ven. S tím nebudou žádný problémy. Proč já musím mít zrovna takovouhle smůlu? Proč když za vám prohrávám? See the world, there's such a lot of world to see. Montag, lieben, glauben, globen. Každý sám, všichni spolu, jeden čus, druhý kolu. Je to fajn, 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 je to fajn, fajnový. Vozím s sebou hity tuto.